Zdar, tady Stanovida, vítám u dalšího videa. Pokud jste si všimli, že vypadám stejně jak v minulém videu, tak to je pravda, dělám experiment, který jsem ještě neudělal, že točím dvě videa najednou, jako v jednu jízdu, a vydám je různě, zřejmě, jestli se mi tohle podaří natočit. Jde o to, že jsem teďka doposlechl audiobook Vězný pěchoty, protože poslední kapitola to byl jen takový epilogík. A říkal jsem si, že až to doposlechnu, že natočím recenzi na tohle a na Jistě, pane ministře, což jsem poslouchal předtím. Takže jdem na to! A už to trtím po dálnici, tak to trochu učí, ale snad to zvládne. Sluníčko, no dobrý. Nevím, jak mě to přišlo na mysl, ale pak mě to prostě napadlo, úplně jasná věc, protože jsem poslouchal nějaký podcasty takhle po cestách služebních a tak, že bych mohl vlastně poslouchat audioknížky, protože už toho jsem nic nečet a knížky prostě strašně mám rád. Vždycky jsem měl a chtěl bych číst, ale nebyl na to nikdy čas, ale v tom autě, jakoby ten prostor je, teďka když jezdím do té Prahy, docela dlouho, tak to je prostě ideální situace pro to si pustit tyhle audioknížky, že? Tak jsem s tím začal. Paradoxně včera jsem si koupil papírovou knížku Gotreka, jo, dalšího, na Instagramu jsem dával fotku. Takže možná bude taky recenzička potom. Potom, co jsem Město zatracených zhejtil, tak snad to bude lepší. Ale teď se bavíme o těch audioknihách. A první, co jsem si koupil, bylo Jistě, pane ministře, jo, protože prostě samozřejmě kultovní seriál tohle dáme. A zase to někde přes nějaký komentáře to znova vylezlo na povrch a já jsem si říkal, hele, že bych si mohl to Jistě, pane ministře, nějak teda pořídit, abych to poslouchal v tom autě a nejdřív jsem si myslel na ten seriál samotný, že jo. Že to do toho auta není úplně ideální. Nepuste? Tak. Jo, i když to je víc konverzační, tak se to dá, ale musel bych stahovat jednotlivý díly a nějak to hrotit. A pak mi někdo někde psal, že je lepší ta knížka, nebo je dobrá ta knížka. Ne, lepší úplně asi ne, možná jo. A tak já jsem si říkal, no jo, tyhle, teď můžu audiobook a tohle tamhle a bylo to. A jedu na služební cestu ještě minulý práci a poslouchám Jistě, pane ministře. Tak začneme tímhle tím, protože to jsou jako recenze na dvě knížky. A bylo to ze stejný, jo. Já jsem chtěl před tím točením, no jo, tak já vám to hodím sem. Odkud jsem obě dvě ty knížky stáhnul, mám tam účet a ten web je super. Nebo líbí se mi, jak to tam mají udělaný a i to bylo za dobrou cenu. No to jistě, pane ministře, jsem tam sehnal o stovku levnější než někde jinde, třeba na Alze nebo tak. Takže to bylo super. No a ta samotná knížka je teda podle té knížky samozřejmě, nebo je to ta knížka. A hele, a mě to moc jako nebavilo. Jistě, pane ministře, já mám prostě na tyhle kultovní věci, mám takový jako k ním averzi trošku. Ale když už se do nich pustím, tak jsem jakoby v pohodě z toho, jo. Ale to samý jak Blade Runner tehdy, jo. Teď Jistě, pane ministře, a nebo ta Hvězdná pěchota teďka taky, to je taky jako kult, jo. A ne tak velký asi. Nebo takový, není to taky popkult, popkulturní. Ale to Jistě, pane ministře, prostě mě jako nebavilo, jo. Za prvý, nebo nebavilo, jo, doposlouchal jsem to, což je důležitý, já bych se na tom vykašlal, že jo, kdykoliv to já s knížkama dělám, když mě nebaví, tak je zahodím, ne? Jo. Takže jsem to doposlouchal, protože mě to pak chytlo, ale prostě tenhle ten styl, jako ten anglický humor, a tak to mě úplně jako, zase tak jako nemusím, to je takový moc suchý na mě, jo, já mám rád trošku něco jiného. Teď z té politiky, to bylo jakoby poučný, jako bylo to trefný v tom, jak to bylo vtipný v tom, ale nebylo to takový, jako že bych se tomu smál, že by mě to strašně překvapovalo, nebo že by to bylo takový jako objevný, jo, prostě zase tak drsný to nebylo, možná jistě, pane premiére, by v tomhle to bylo jiný, lepší, nevím, to mě když tak napište. Jo, ale i to samotný, jakoby z té politiky a že na tom je to položený, celá ta satyra, ten vtip, tak to mě zase tak jako nerajcovalo a ty zápletky tam byly takový jako vyhrocený. A zase tam někdo choval trošku jako, bylo to taky vynucený trochu ty zápletky, právě aby to bylo vtipný, jo, měla to být komedie. Ale to se týče jakoby vývoje toho příběhu, tady budu trošku spoilovat, tak pozor. Tam asi do první třetiny knížky je to o tom, že ten Humphrey je ten úředník, a jak se jmenuje tady ten minister, no to už nevím, protože to je další, co jsem tam psal. Ale že prostě asi do třetiny, tam je o tom, že ten ministr je jakoby
ve stínu toho tajemníka. Ale pak se dozví od svého bývalého kolegy ten ministr, jak na něj, na Humphreyho, jak na něj má jít, jo. Jo, jakoby, jaký jsou ty jeho stádia různých jakoby manipulací a odmítání něčeho a tak. A on takhle na něj našel klíč a v tu chvíli mě to začalo bavit, jo, protože do té doby to bylo takový prostě divný, ale potom už to byly takový rovnocenný partneři v tom příběhu a už to bylo zase o něčem jiným a bylo to pak mnohem lepší a díky tomu jsem to doposlouchal, ale do té doby jsem tak trošku už se nudil a už jsem si říkal, že se na to vyprdnu. Ale celkově nebylo to pro mě, ale jak už to ten audiobook, to bylo super. Ale setkal jsem se tam s problémem, co se týče asi obecně audiobooků a projevilo se to u té Hvězdné pěchoty. Takže pojďme na Hvězdnou pěchotu od Heinleina. A já řeknu to teda rovnou, no, jo, protože já jsem prostě takový trošku hyperaktivní a zrychlený a tak. A když mám třeba nějaký video v telefonu, že si stáhnu nějaký kecací, tak si ho pouštím rychlejc. Jo, protože prostě jsou některé videa, jsou vyloženě pomalý, někdo mluví pomalu. Jo, ale i si třeba dám na rychlost 1:10. Jo, jako o 10% rychlejc, jsme v VLCčku, to umí takhle detailně, ne jak YouTube, jen po čtvrtkách. No, že si to prostě zrychlím, dokud to je srozumitelný, abych to měl jako rychlejc, že jsem takový instantní, jako mileniál trošku. No a ty audioknížky, obě byly, jako, že jsou tak jako natočený s takovým jako přednesem a tak jako dramaticky a bylo to víc u té Hvězdné pěchoty. A je to prostě jakoby pomalý, jo. Tak já fakt asi budu dělat, ten defaultní přehrávač to asi neumí, ale to VLCčko by to mělo pustit. Asi, snad umí i audio, to je na mobilu. Že si to prostě budu zrychlovat i ty audioknížky, jo. Protože to mě fakt trápilo, no. A to bylo i u té Hvězdné pěchoty. Takže pojďme na Hvězdnou pěchotu. Samozřejmě všichni známe film, ale ten film byl prostě dobrá akce a celkově. Myslím, že já si to moc nepamatuju, ale mám chuť se teď na to podívat. Zvlášť, když znám to zázemí té knížky, tak možná bude příležitost. A nebo pak s dětma někde, budou starší. Byla ta knížka prostě Heinlein, no. A zlatý věk science fiction, klasika největší a tak. Ale mi ten Heinlein nikdy moc jako nesedl. Já jsem o něj četl asi nějaký ještě další knížky, ale jako dvě, třeba jednu. A on na mě působí a takhle zapůsobila i ta Hvězdná pěchota, že jakoby ten jeho styl toho psaní a ty témata, že jsou to témata té doby, v který psal, ale už to nejsou takový obecný témata, který by rezonovaly i dneska. No, to je rozdíl třeba proti, ať už Asimovovi, který mluví o robotech, anebo Clark, že jo. Clark je taky takový jakoby profláklý a jednu dobu jsem měl vůči němu averzi a pak jsem se k němu vrátil a o tom už si by to mluvil. A úplně mě roštípá, ale jak je, prostě když si přečtete ty jeho knížky Vesmírnou Odysseu a Konec dětství a všechno možný, tak podle mě valná většina z nich jsou, to prostě to je takový pravý sci-fi, který je prostě úplně, ne ke společenským tématům, ale prostě sci-fi až k jádru prostě o vesmíru a mimozemštěnech a tak. A ten Heinlein spíš jakoby využíval to sci-fi k tomu, aby komentoval ty současné dění. A potom je ta Hvězdná pěchota, že jo? Protože to je ještě prostě určitě z Vietnamu nějaký zkušenosti, reflexe a tohle. A tam to je postavení. No a ta Hvězdná pěchota mě taky dostrápila. A ta mě vlastně místama nudila ještě mnohem víc, než to jistě, pane ministře. Já nevím, jak by to bylo, když bych to čet. Jo, já už jsem se naučil číst některé knížky takovým jako rychločtením skoro. Když mě nebaví nějaký lirický pasáže, tak já je tak jako prolítnu, jenom zavnímám nějaký jako klíčový slova z toho a čtu dál. Jo, že to dělám takhle spontánně automaticky. A mám pocit, že bych to u téhle knížky dělal dost. Jo, protože tam je hodně částí, které jsou prostě utahané, jo, zase když budu trochu spoilovat. Je tam strašně dlouhá ta část, kdy on je v tom výtviku, to je prostě půlka knížky. A je to prostě zbytečně moc, jo. Vlastně začíná to, úplně celý to začíná nějakou akcí někde, prostě někde na nějaký planetě, že v těch oblekách prostě a totální sci-fi a super. To je samozřejmě, to je jak v anime nebo ve filmu, kde prostě kdykoliv ten první jako teaser, tam musí být ta akce a pak se to zpomalí, vrátí se to na začátek, začne se vypravovat příběh. Tak tady to je stejný vlastně. A pak se dostáváme na začátku, kdy ten prostě Juan, Johnny Rico, nebo jak se jmenuje, kdy prostě jako mladík se prostě úplně halůzně dostane do té armády a tak. A je právě o té své rodině, škole a tak. A pak je ten výcvik a výuka a pak až zase, než se dostane, až než je pak třeba další akce, jo, kvůli čemu to třeba taky může hodně lidí bavit. A potom je ten film. No vlastně další akce je až, no někdy, já nevím, 10. kapitola třeba. A pak zase dlouho nic a pak je až ta 13. kterou pak i zfilmovali.
jo, že na celou tu knížku, tam těch jako soubojů a ty samotný hvězdný pechoty a toho vesmírního, tam je paradoxně dost málo. Celý ten výcvik probíhá na Zemi. Až pak, i když dělají nějaký cviční seskoky, tak skáčou na Zemi, i když to je celá prostě impérium, že mají kolonizovaný různý planety a tak. A je to strašně o té psychologii těch vojáků a o té jako duši těch vojáků a té morálce za tím a filozofii. A zase, jak jsem říkal, reflektuje to nějakou tu dobu, ale moc to jako nefunguje už dneska, no, nebo já nevím, nepřijde mi to tak. Ale je to napsaný suprově a je to jakoby fakt hodně k zamýšlení. A to se mi líbila ta pasáž a já jsem o tom točil, jednou jsem to měl v jednom videu a to video jsem pak celý smazal a neřešil jsem. Jo, protože to bylo o čem. To video už nevím, ale prostě to, co tam on řeší, kromě toho, jak to funguje mezi těmi vojákama, tak tam řeší jakoby ten filozofický a morální podklad z té války a o čem ta válka je, na čem to stojí. Jo. A on tam hodně prezentuje na více místech, a to jsou taky silný pasáže ty knížky, tu jejich morální filozofii, která je založená prostě na vědě a ne na nějakých domněnkách a kritizuje tam jakoby tu dobu toho 20. století, jakoby, jo, kdy prostě ten svět prostě se utopil v politické korektnosti a v takové opatrnosti, že zmizely fyzické tresty. On tam prostě je to společnost, kde jsou jakoby dost drsný fyzické tresty a trest smrti a tak. A argumentuje tím, že filozofie nebo morálka, že musí stát na těch reálných základech, což je prostě ta zvířeckost, co máme v sobě a nějaká touha po přežití. A z toho to musí všechno vyvírat. A ne z nějakých ideálů, jaký bychom měli být, ale z toho, jaký ve skutečnosti jsme. A to je něco, o čem bych mohl polemizovat, ale o tom tohle video není. Takže na tom to tam hodně pak stojí. A pro ní nás to tím příběhem, ale ono to je tam potřeba, jo. A právě díky tomu ta knížka má a měla v té době tak asi ohromný přesah a nebylo to jenom prostě to střílení proudu. Jo, ale díky tomu to fakt je úplně o něčím jiným a fakt to dá strašně dobrý pohled jakoby na tu válku. A i respekt prostě třeba k těm vojákům a tak. A k týhle tý vojenský nějaký duši. Takže jako ta knížka by byla dobrá, jo, ale bych ji měl hodnotit nějak jakoby číselně, tak to bude třeba nějakých 75%, třeba, jo. Protože mě fakt místama fakt dost nudila. Jo, i to téma nebylo úplně tak jakoby aktuální. A i pak ty bojové scény a tak, tak to bylo jako dobrý, to bylo jako chytrý a jak ty brouci tam byli chytrý a tak. Bylo fajn a ty jejich obleky a jako sci-fi to bylo slušný. A byly tam nějaký zajímavý myšlenky o vztahách se ženskýma. Jo, na tu dobu to asi bylo velčem progresivní. Ale nevím, no. Takže tak. Takže první dva audiobooky, který jsem absolvoval, tak nebyl zas takový jako úspěch. Takže příště uvidím, co si pořídím. Asi to zas takhle udělám, protože ne vždycky mám to poslouchat třeba nějaký rozhovory. Nebo na co natáčet. Ale něco asi zkusíme. Tady se jede, že jo, večer nějak, jo. Jo. Ale uvidíme. A minimálně si to budu asi pouštět fakt rychlec, no, já jsem prostě takovýhle blázen, jo, že mě je to pomalý, i když to je pěkně čtený, a to byla ta vězná pěchota, byla hodně předramatizovaná, jako. Ale byly tam jaký audio efekty a že vysílače, když byly ty hlasy, tak měly trošku jinou jako intonaci takovou zastřenou a tak to bylo jako dobrý. Ale tak, uvidíme. Uvidíme, co bude dalšího. Takže třeba něco doporučte, co bych si mohl přečíst, jakoukoliv knihu, kterou najdu v audiobooku. Já jsem si teď koupil toho Gotreka jako paperback, tu budu číst metru. Případně na obědech. Čas bude. Ale takhle, co by šlo do té audioknihy, něco, co je takovýho trochu třeba odlehčenějšího zas. Jo. Něco jako když člověk poslouchal Zimmermany takhle po cestách a tak, co jsem taky hodně dělal. Tak jo. Už to ukončím. Takže druhý video v ten stejný den docela vyšlo. Jsem docela rád, jak jsem to řekl. Takže hoďte like, pokud se vám to líbilo. Napište mi komentář, co si o tématu audiobooku myslíte a co si myslíte o těch dvou knížkách, co jsem četl. Jak se vám líbily a tak. Můžete něco doporučit. A já už se blížím na Černák, takže se mějte. A u dalšího videa, který fakt už nevím, kdy bude, tohle bude relativně rychle po tom předchozím, tak se uvidíme. Tak čau.